Zázrak narození dítěte je v každém případě vždycky zázrak. Je. Určitě, já jsem to poznala na vlastní kůži. A hlavně krásné. Že mám dvojčata, taky jsem čekala dlouho 6 let na ně. Rozhodně považuji narození za zázrak. No, určitě je to zázrak. Určitě ano. Narození člověka je určitě zázrak. Narození je svým způsobem zázrak. No, dá se říct, že narození je zázrak. Určitě souhlasím s tím, že narození je zázrak, protože je to obrovská směs pocitů jednak té maminky, někdy i tatínka, od obav, očekávání, strachu, prožívání bolesti, až po vlastně to nádherné vyvrcholení a to úžasný pocit štěstí, který čeká na konci. Porod je určitě ohromně nabitý emocionální zážitek a vlastně je to taková směs pocitů obrovské škály, ať už obavy, stres, bolest, tak hlavně ta euforie obrovská na konci, která čeká maminku po tom odvedeném obrovském výkonu. Ty pocity štěstí a naplnění vlastně, které se nedají snad k něčemu přirovnat jinému, co člověk prožívá v životě. Tak já, i když jsem zdravotní sestra, tak současně jsem maminka dvou dětí a čekám své třetí dítě a myslím, že to je rozdíl jednak v tom, že každé dítě jsme si naplánovali s manželem, ale i je to nádherný prožívat to s těmi dětmi, které už člověk má, protože oni samozřejmě to prožívají s náma a jsou z toho rádi, těší se na další miminko. A je to pěkný zase něco jiného, protože ze začátku se člověk více obává, je tam víc těch pochyb a strachu, ale potom už získá jakoby nějaké zkušenosti a s každým dalším těhotenstvím mám pocit, že jsem taková vyrovnanější a klidnější než při tom prvním miminku. Nakonec bych vás chtěla povzbudit, abyste se zbytečně nebáli, protože naprostá většina těhotenství a porodů končí zdravým miminkem. A někdy zbytečně máme ty strašáky v hlavě, ale jsou pak nádherný děti, které jsou na konci a my si pak budeme pamatovat hlavně to hezké, co z toho porodu zůstane, než ty bolestné zážitky. Ale už budu muset běžet k dalšímu porodu, tak se mějte hezky. Začal jsem žít, někdo musel už dávno chtít mě tu mít. Jak je to zvláštní, jediné vím, že nebýt to láska nepochodí. Spatřil to první jasný ráno, stěží mohl bych tak světu něco dát, něco dát.
kontextu tématu, o kterém je tento pořad, mě napadají tři otázky. Co je lidský život, kdy lidský život začíná a kdy na životě záleží? Podle mě lidský život není nejvyšší dobro, ale je nejzákladnějším dobrem. Jako křesťan život považuji za nedotknutelnou hodnotu, na které jsou postaveny všechny ostatní hodnoty. Pro mě je život dar, který mi dal Bůh. Přál bych si, aby způsob, jakým jej žiji, byl darem, který zase já dám jemu. Jak říká Max Lucado, každý život je kniha. Ne na čtení, ale k napsání příběhu. Příběh každého života začíná autor, Bůh, ale každý život si dopíše sám svůj vlastní závěr. Kdy lidský život začíná? Je to při početí, nebo když v zárodku začíná pulzovat srdce? Je to při prvních známkách elektrické činnosti mozku, nebo při prvních pohybech plodu, který bývá zhruba v polovině těhotenství? Nebo je to snad až tehdy, když plod je již schopen samostatného života, nebo až při narození dítěte? To řeší odborníci a já to nejsem, ale připadá mi důležité, že podle Bible Bůh jedná s člověkem již od početí. Třeba král David se modlí: Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. V životě mé matky si mě utkal. Tvé oči mě viděly v zárodku. Nebo prorok Izajáš: Hospodin mě povolal z života mateřského. Od nitra mé matky připomínal moje jméno. Pokud vím, nejdražší obraz na světě je obraz Jacksona Pollocka, jednoho z největších amerických malířů 20. století, který má název číslo 5, 1948. Neznámý kupec za něj zaplatil rekordních 140 milionů amerických dolarů, což podle tehdejšího kurzu je něco přes 3 miliardy korun. Proč tolik? Cena každého uměleckého díla je totiž nesrovnatelně vyšší než cena použitého materiálu. Hodnota uměleckého díla je zaprvé v tom, že je vytvořil skutečný mistr. A za druhé, že je to originál. Originál je totiž vždycky jen jeden. Proto kopie, byť sebezdařilejší, nikdy nepřekročí hodnotu originálu. Jako křesťané věříme, že někde tady je stopa naší hodnoty. Naše hodnota se neodvíjí od toho, zda jsme krásní, jak jsme úspěšní, jaký jsme schopni podávat výkon. Je dána tím, kdo je naším tvůrcem. Když Ježíš chodil po zemi a kázal, řekl: Podívejte se na polní lilie, pohleďte na nebeské ptactvo, což nejste o mnoho cennější. Naše, moje i tvoje hodnota je v tom, že každý z nás jsme originál a vytvořil nás skutečný mistr.